Thank you.
Thank you.
6, no tak si ešte chvíľa tým dáva. Nejako 6 gólov vo 6 zápasoch. Ja som dal 6 gólov vo 7 zápasoch. No, dohromady? No. Už to nemám. Jo! Ten jeden jsem si mal dorazit, aby tady byl offside. Jo, já se zkoušku nedávím. No a my jsme jinak prohráli. Když jsme jinak prohráli a potom jsem mohl střílit na bránu, ale nahrál jsem to svým spoluhráčům. A ten byl skalý. A ten Štěpán úplně. Štěpán je dobrý v obrach. Já jsem byl tak, když jsme hráli, tak by Štěpán byl přibyl. Tam ten pán na té střídačce. Tam ten v tom modrém, teda bílém, teda zeleným. Jdu si dát pohoda. Tak jo. Stop.
co tam dělá? Když tak moc kytá. Ej vole, buzici. Dobrý, nechá, tam to tak vidět.
jednou už já. Incoming to the school. I'm going to go to the school. I'm going
kompletní noc. Jo, já jsem na ní koukal a já koukal úplně na tý jeho Minecraftě video o toho zalegovalýho dýmka. Kámo, ale já bych reálně chtěl být u něho na videu. Chtěl? No, tak mě by mě trolil, mě by to vůbec netrolilo. Skoro bych se strojil, protože ten 200 tisíc lidí. Možná i víc. Šepáne, běžíme zpátky, běžíme zpátky. Zpátky běžíme. Na druhou stranu. Aby si nebyl tlustý. Počkejte. Budi ho. Měl mladý nohy. To vidím. Já jsem nikdy nestratil pětí v družině. Ne. Ten balón, tak přinesli. Ten balón, přinesu si ho. Ale vaše. Daj dvě malo. Tamhle. Už se přinesedne. To je takový. To je takový trojbor. Jak se jmenuje? Vaše. Ne, on tisí. Proč ten balón? Dá mamá!